Čtvrt na sedm se blíží, čas, na který můj kolega není vůbec zvyklý, a jediná SMS, kterou napsal ráno, byla POMOC! Ano, vy posloucháte a vyhráváte, já už vítám v éteru poprvý, takhle po ránu kolegu Rudu z Ostravy, nazdar Rudo. Dobré jatro, Česká republiko. Toho, kdo vymyslel, že budu vstávat ve 3.20, bo mi nejelo kurde žádné pendolino, všecko zamrznuté CD-romy, toho zabiju, uškrtím a pověsím za kule do průvanu. A takhle to máme každý den. Kurá, to jako fakt stáváš tak brzo, jo? No. Ježi, no a Lubka ještě o hodinu dřív, ale podle mě Lubka je Robocop. Jako. Lubko, dobré ráno. Jak to, že to nemám koblí od babiša kurde na stole? Ještě nepeče tak brzo. Jak ne, jo, on ten už dopekl, ne? Nic neposjela. Měnový koblihel. Vy můžete vyhrát částku na kontě. Důležitá informace, 20 500 tam je. Registrujte se buď na webu, anebo SMS-kou. A jinak do té registrace bude fajn, když napíšete i adresu. Nejlíp jako samozřejmě vaší, kde bydlíte, ale taky spíš tu, kde se budete zdržovat do 9. hodiny, protože dneska peníze bere do peněženky Ruda a jede přímo za váma. Trám ta ráda! Zdur děcka, přesně čas na frekvenci 1 je 6:45, jo? My jsme ve čtvrt měli vstup s Liborem a já tu mám prachy, jo? A tu mám vylosovaného, myslím, že to je paní nebo pán, který by měl být doma, jo? Jestli bude nebo ne, my vyražíme za váma, vaše konto na frekvenci 1, to jsem zvědavý, jestli Rudičkovi někdo otevře. Dobrý den, slyšíte mě? Ano. Jo, prosím vás, máte tam nakládaný hermelín? Ne, máme jenom snídaně. Aha, a utopence tež ne? Tak ne, ani svíčkovou. Ani svíčkovou? A gulášek by se nenašel? No já myslím, že tady jo. Jo? Tak prosím vás, k tomu gulášku si dám ještě kafičko. Kafičko, jo. A jednu taštičku, jo? Jako malinu. Malinu. Zdor všeckým na frekvenci 1. Je krátce po 8 hodině, asi 8.05. Penízky mám u sebe, čum na to, jo? Je to tam. A za chvíli jdeme zjistit, jestli nám otevře jedna paní a vyhraje hodně peněz z vašeho konta na frekvenci 1. Zdravíme z Kutné Hory! Počkej. Zdur děcka. Jsme v Kutné Hoře. Na telefonu mám Libora Boučka, live, a jdeme předat prachy. Měla by tam být paní Eva Matoušková z Šicích dílen. Eva Matoušku. To jsi zvědavý. Možná jdeme správně? Asi jo. Spíš jdeme studio. No, otevři. Jdeme rád si velký prachy. Vaše konto na frekvenci 1. Rudo! Ano, Rudo, zdravíme. Liborku, slyšíme se dobře? Fantasticky úplně, jako za mlada. Jo, tak jo, já teďka včas zvoním, jo, já normálně zvoním na nějaký zvonek, jo, a hledáme v Kutné Hoře Evu Matouškovou. Koho? Evu Matoučkovou. Eva Matoušková, šicí dílny. Takže ty jsi v šicí dílně aktuálně, jo? No, ale zatím nám nikdo neotvírá, tak musíme možná to obejít. Ne, ale sluchále, jako... Nejdelší ráno frekvence na historii. Počkej, jo, to bude možná zadní vchod, Libore. To bude možná zadní vchod, počkej. Teď jsme někde u garáži. A jo, tam už vidím nějaké světýlko. Ano, počkej. Tady vypadá, že už mám někdo možná. Ano, vidím stroje. Normálně neuvěříš. A pozor, už tady vidím nějakou paní. Jdeme dovnitř, anebo vy jste. To je kolegyně, tak pojďme za kolegyně. Pojďme dovnitř. Libore, jdeme dovnitř. Šicí dílny, neuvěříš normálně, jo. Máme tady krásné stroje, úplně všecko. Tak a já hledám teda Evu Matouškovou. To jste vy. Ano. Fakt jste to vy? Kutná Hora? Poslala jste tuhle SMSku? Určitě. Jo? Když si vezmu brýle, tak na to i No a Libore, co na to říkáte? No jsme šťastní, že jste přijeli, určitě. Jo? My jsme vás teda kurde hledali asi skoro půl hodiny, jo? Ale já mám důležitou otázku. Tady mám v obálce, Libore, penízky, jo? Přesně tak, 20 tisíc.
By to mohlo být, ale je to na Evě, kolik tam bude. Ano, Evičko, kolik je na vašem kontě na frekvenci 1? No, jestli jste nepropil tu stovku a neprojet, tak tam bude 20 500. Pro jistotu, ještě jednou mi to řekněte. 20 500. Je to tak, 20 500 řekla Eva a peníze jsou její. Je to tam, Evičko, je. To je krásné. Libore, normálně nadšení, Evička se tady objímá s kolegyní, já si dám pryč tu, vytahuju z obálky všechny ty penízky, ty drobné, to vám, to si můžete tam vzít, jo, tam jsou ještě nějaké tohle. A Evičko, přímo live na frekvenci 1 z Kutné Hory vám Rudíček dává takových krásných 20 500 korun. Je to tak, je to úžasný, Rudo, děláme, Evo. Co si za to koupíte? No určitě podělím kolegyni a potom děti k Vánocům. Ježiš, to je krásné. Jestli se slyšíme, tak vám přeju hezký ráno. Řekněte mi, když jsme vám zavolali, že my jsme nemohli najít cestu, jo? To číslo neexistovalo, trošku jsme tu bloudili. Co jste si říkala při tom telefonátu? No já jsem furt doufala, že se určitě ozvete, že to není možný, že už jsme se tolikrát zaregistrovali, že by to bylo teda pak pech. No ale když jste mi potom volal, tak nervy samozřejmě, nervy, že nervy. No a bála jsem se, že jsem přeslechla, že se třeba přihazovalo a podobně. Pak no, 20 500 korun. Tak mi gratulujeme, zdravíme všechny posluchače z Frekvence 1 a stačí poslat též jednu SMSku. Nevíte, kolik jste jich poslala? Celkem tak asi? No, 20 určitě. 20? To se vyplatilo, hej, 20 SMSek a 20 tisíc. To je jedna SMSka za 1000 kaček. To je dobré, to se vyplatilo. Takže hrajte s náma, vaše konto na frekvenci 1 každý den, no a třeba už zítra, pozítří, v pátek, ve středu, ve čtvrtek přijedu k vám do městečka, no, a nebo Libor. Tak zdůř, ještě Jevička zamává. No tak to jsem rád. Takové pěkné klapy tu máte, jo? No, aspoň dáme poteč.